dobrý den. Já se jmenuji Petr Havlíček, jsem ze společnosti Pozitivní svět, který jsme nazvali Říkejte lidem pravdu a změníte svět. Jsem starostou obce Vitějevec, jsem taky podnikatelem, angažuju se v Sdružení místních samospráv, který sdružuje 1500 obcí, a také ve společnosti zase starostů, který se sdružili do nezávislých starostů. Čím více pronikám do oblasti ekonomiky a čím více pronikám do oblasti politiky, tím více mě z toho je špatně. A proto Pozitivní svět. Pozitivní svět sdružuje spoustu lidí, kteří mají podobný názor, jako mám já, a kteří s tím chcou něco dělat. Mezi váma sedí spoustu takových lidí, kterým se nelíbí tento systém, a proto jste sem dneska přišli. A já bych vám chtěl říct, jak chceme bojovat proti takovému systému, který vlastně ohýbá naše hřbety, po našich hřbetech víceméně taky putuje a víceméně se to nelíbí spoustě občanů. Stačí se řídit jednoduchými pravidly, které mají na začátku N, a to je nelhat, nekrást, nepodvádět, neubližovat a neškodit. Těchto 5 prostých slov je schopno anulovat a zastavit a vyseparovat všechny negativní projevy naší společnosti. Stačí opravdu jenom chtít. Tou cestou, kterou se chceme dát my, tak je cesta veřejné žaloby. Veřejné žaloby na stát. V této žalobě uvést všechny negativní věci, které v naší společnosti vnímáme a s kterými se setkáváme, a touto žalobou dát najevo našim vládním představitelům a politickým stranám naši vůli k tomu, aby se tyto věci změnily. Musí přijít společenská objednávka z širokého spektra obyvatel, kteří touto objednávkou skutečně donutí politickou zlovůli k tomu, aby se něco stalo, aby se něco změnilo. Když se podíváte na náš dluh, který je 1 425 miliard, vedle toho zatížení úrokovou sazbou, kde jsme už, když na stát zaplatil 46 miliard jenom na úrocích, a porovnáte si hospodářský růst a růst úroku a růst dluhu, tak náš stát jde skutečně z kopce. A jde z hodně prudkého kopce. Pokud nastanou nějaké jiné změny, které by napravily tyto ekonomické chyby našich současných, ale i minulých politických garnitur, tak z toho kopečka půjdeme všichni. Ty principy, které bychom chtěli napadnout a které bychom chtěli zažalovat, je samozřejmě celá řada. Neúměrné státní výdaje, gigantický státní aparát, chybějící podpora výrobní sféry, tisk nekrytých peněz, vysoké daňové zatížení, diskriminace venková, špatná vymahatelnost práva, špatná ochrana životního prostředí, rozrůstající se korupce, chybějící morální a etická výchova, hmotná a morální zodpovědnost úředníků, chybějící samozřejmě, chybějící podpora netradičních energetických zdrojů, nefunkční zdravotnictví, selhání politických stran, lichvářské banky, vyhozené miliardy politickým stranám, nefunkční policie, zdevastovaný tradiční český průmysl. Bezohlednost státu vůči neziskovým organizacím, nesmyslné náklady na zbrojení, špatná diskriminační sociální politika, chybějící podpora výuky tradičních řemesel a devastace zemědělské výroby. Citace z ústavy. To je totiž to nejdůležitější, to bychom měli všichni vědět. Když budeme znát naše zákony a naši ústavu, tak budeme se taky umět bránit. A to současná společnost neumí. Přečtu vám něco z naší ústavy. Kdo byl na svých právech zkrácen rozhodnutím orgánu veřejné správy, může se obrátit na soud, aby přezkoumal zákonnost takovéhoto rozhodnutí
a z pravomoci soudu však nesmí být vyloučeno přezkoumávání rozhodnutí týkajících se základních práv a svobod podle listiny. Každý má právo na náhradu škody způsobenému nezákonným rozhodnutím soudu, jiného státního orgánu či orgánu veřejné správy nebo nesprávným úředním postupem. Společnost Pozitivní svět dala několika právníkům, aby připravili žalobu na stát. Žaloba na stát bude připravena do konce tohoto měsíce a pak je třeba, aby jsme této žalobě dali patřičnou podporu. A to všech nás, kdo se přidá k této žalobě a komu nejsou lhostejné věci, které jsme si řekli. Co dodat? Hledáte cestu, hledáte spojení, jak proti tomuhle systému bojovat? Já si myslím, že toto je jedna z cest. Můj předřečník, kolega Jahoda, říkal, že nás stát nebo politici rozdělují na pravici a levici. A to je pravda. Oni si nás škatulkujou. Ale přitom pravice a levice víceméně nemá řešení. Ani jedna strana, ani druhá strana. Ono to je něco mezi tím. A tam je potřeba najít ty správný právní nástroje k tomu, aby ta společnost byla rozumnější a lepší. Závěrem, pokud chceme dosáhnout změn, je třeba vytvořit krajské sdružení jednotlivých organizací a městských a vesnických a postupně se podepsat pod něco takového, jako je třeba veřejná žaloba, postavit to před naši vládu, před náš parlament a říct, jsme tady my občané, náš je tento stát a my si nepřejeme, abyste to řídili tímhle způsobem. Děkuji vám za pozornost.